Já si pamatuju, že v tom PlayStation magazínu byla taková dublika, která se jmenovala Akihabara, a já jsem si myslel, co to všechno není jako ta Akihabara, jo. Že to, to je nějaký magický místo, aha, který určitě neexistuje. To si vymyslel, to zní dobře, ta Akihabara, jo, jako pro Evropana, pro your basic European jako white male, to zní hrozně dobře. Prostě nějaká Akihabara, nějaký jako vymyšlený místo, zní to dost herně na to, že to je v PlayStation magazínu, ale pak jsem se dozvěděl, že Akihabara je reálný místo v Japonsku. A ty jsi tam byla. Pověz, co je Akihabara. Ano, já na Akihabaru jezdím dost často, i kdybych tam nechtěla jezdit, tak když jste v Tokiu, tak vlastně já žiju na Shinjuku a když jedete, dejme tomu, jmenuje se to Yamanote Line, ale dejme tomu, že to je metro Ačko třeba, tak když jedete tímhle Yamanote Line, tak prostě Yamanote Line jezdí do kolečka dokola. A je to Shinjuku, Shibuya, Ikebukuro a jedna z těch stanic je Akihabara, protože Akihabara je čtvrť. Takže dejme tomu, prostě Akihabara, přemýšlím, jakou čtvrt bych dala. No, chtěla jsem říct Davice, ale dobře, tak Akihabara jsou Davice. A v Japonsku ty čtvrti fungují tak, že každá čtvrť je něčím speciální. Shinjuku je něco jako Manhattan a Akihabara je prostě meka všech technologií a hlavně game center. A říct o nějaký čtvrti v Japonsku, že je Mecha Game Center, je úplně jako, že tam těch Game Center je miliarda. Na každém rohu, že to je Game Centrum vedle Game Centra, nad Game Centrem, pod Game Centrem, naproti dalšímu Game Centru. A co je Game Centrum? Jako když mi řekneš jenom ten název, jako Game Centrum, jo? Tak já si představím, že to je třeba něco, jako je u nás, prostě místo, kam si lidi chodí zahrát deskovky. Nebo to může být něco jako skillzona, ve který se já právě teďko nacházím, že to můžou být jako místa, kam si lidi chodí zahrát společně nějaký hry. Je to Game Centrum v Japonsku, anebo to je něco úplně jiného? Absolutně ne. Game Centrum, ve zkratce Japonci občas říkají GSN, protože jako Game Centrum, GSN, aby se to prostě neříkalo takhle zdlouhavě, je místo, který má několik pater. Většinou má třeba 6 pater nahoru a 2 až 3 patra dolů. A v tom prvním patře, který je vlastně na úrovni ulice, jsou vždycky UFO catchery, což jsou takový ty automaty na plyšáky nebo na limitovaný anime postavičky, který můžete chytit takovým tím chapadlem. Jasně. A není to takový to, já nevím, italský nebo na matějský nebo takový, který absolutně nefunguje, ale moje sbírka plyšáků dokazuje, že funguje až moc dobře. A není to úplně jenom o tom skillu, ale je to opravdu i o tom, že prostě ty chapadla opravdu fungujou a tam většinou potkáš buď rodiče s dětma, samotný děti, zamilovaný páry a nebo takový postarší divný lidi. Tak to jsou jakoby v tomhle prvním patře. V tom druhém patře jsou většinou anime postavičky, které jsou limitované a jsou tam třeba jenom na měsíc a teď jinak ji nepořídíš, prostě nejde koupit, musíš ji jenom vyhrát. No a čím jdeš jako vejš, tím to začíná být trošku divnější. V tom dalším patře jsou třeba taneční hry. A je to takový to, co jestli jste viděli třeba Wasabi film, tak tam máš prostě ty šipky a musíš tančit a potom jsou plochy, které už nemají ty šipky a to je úplně brutální, když to někdo umí. A mezi tanečníma hrama většinou bývají i hudební hry, což jsou takový kola, kde to funguje trošku jako Guitar Hero ve finále. Prostě jenom mačkáš do toho rytmu. A představte si to místo tak, že tam je hudba s další hudbou, všechno se to mlátí dohromady, ale když jsi u toho svého automatu, tak to vlastně jako slyšíš jenom tu hudbu, kterou potřebuješ. Ale když tam jenom procházíš, tak je to opravdu změť všech hudeb a všeho možného. Do toho tam všude jsou automaty na pití a na zmrzlinu, záchody a ještě smoking roomy. Jdeš v opatro vejš a tam už začínají být třeba dostihové hry, na které se sázejí opravdový peníze a opravdový peníze můžeš vyhrát. A nebo tam jsou i jakoby takový ty, jak hážeš mince a vypadávají ti ty
peníze, když tam hodíš správně tu minci, aby se zbořila ta věž z dalších mincí a vypadávají ti prostě ty stojenáče. To neznáš, ne. Že máš vlastně, tak jakoby furt to dělá takovýhle pohyb, jakoby dopředu, dozadu. Jo, tohle, a ty, jo, když jasně, tam hodíš to... jo. No. A ty tam hodíš ty minci správně tak, aby ti vypadly ty peníze. No a potom tam právě začínají být takovýhle víc a víc pofiderní jako hry, které jsou až trošku jakože zavání to nějakou hernou a tam se může kouřit, mimochodem, v tom celém patře. Prostě u tady těch, kde už jako je to trošku jako dark, tak tam se kouřit může, což je jako hrozně zvláštní, protože to dělí jenom to jedno patro. No a úplně nejvíc bývá Purikura, což jsou takový fotobudky, ve kterých, podle mě, já jsem tomu vždycky říkala, že to vlastně je takový předchůdce Instagramu a beauty filtrů a tak podobně, protože vy vlezete do té budky, hodíte tam 400 jenů a vlastně za váma je green screen. Před váma je kamera a teď to na vás jako začne říkat jako konnichiwa, usmějte se takhle a teď tě to jako začne blikat a máš tam úplně brutální photoshoot a máš tam photoshoot jako jenom obličeje, potom celého těla a potom tě to pošle k rakugaku, což znamená jako, že to tam jdeš upravovat a ty dostaneš pero a začneš si tam dávat různý samolepky a tak, ale jako když se na to koukáš, tak na té fotce absolutně nejsiš ty, protože ty máš takhle obrovský oči, prostě trojnásobně. Jsi úplně vyžehlenej, vybělenej, totálně zhubeněnej a mnohem vyšší. A teď si tam dáváš ty srdíčka a kreslíš si tam třeba jako Naomi plus, já nevím, bych tam byla třeba s tebou, tak napíšu Jarda. Teď si tam uděláme srdíčko, vybereme si tu nejoblíbenější fotku a pošle tě to k další stanici, kde se ti ta fotka vytiskne. A teď máš jakoby jednu hlavní a třeba pět vedlejších. A dřív bylo i to, že ti k tomu vypadly třeba umělý řasy jako bonus. Nebo něco takového. A bylo to úplně jako strašně zábavný. A vždycky si tam potkal holky, které šly ze školy v těch školních prostě uniformách, anebo prostě zamilovaný pár, anebo holky, které si šly užít holčičí večer a šly třeba z hospody nebo z baru se tam ještě jako vyfotit. Protože ty game centra jsou prostě non-stop a jedou tam celou tu dobu. No a pozor, a tam je obsluha mimochodem, nebo tam může jako kdokoliv, kdykoliv přijít? Kdokoliv, kdykoliv může přijít, ale obsluha běhá po každém patře, vlastně každý to patro má nějakou obsluhu, takže kdyby se ti stalo, že já nevím, se zasekne ta postava, že si ji vyhrál, ale blbě spadla a zasekne se, tak si ho zavoláš, nebo když ten plyšák už je tak jako na blbým místě, že už tam třeba nedosáhne to chapadlo, tak ti to třeba posunou. Cokoliv, kdykoliv máš jakýkoliv problém, tak tam přijdeš. Zároveň na těchto místech se většinou nesmí točit a fotit, abys nevyfotil někoho, kdo lže, že je třeba v práci a přitom už je dávno vyhozený a snaží se tam vyhrát ty peníze, tak aby se nevyfotil, tak tam se nesmí fotit a točit. A právě třeba do té Purikury může jít kluk s holkou, nebo holka, ale dva kluci samostatně tam nesmějí. Jak to? Z nějakého zvláštního důvodu. Asi, aby tam jako neokukovaly ty holky, které se tam třeba aby to se stytili, jako, nebo tak. Přesně tak. A vlastně, jak jsem zmínila, že ještě to jsou ty patra nahoru, ještě jsou patra dolů, tak ty jsou opravdu strašidelný, je tam skoro tma a taky se tam může kouřit a ty lidi vypadají, že tam sedí už třeba 8. den. Takže tam jsou takový zvláštní hry, které ani neznám absolutně a vlastně do těch spodních pater úplně nechodím, protože mám pocit, že už jako tam odtamtud nikdy nevyjdu. No a naproti tady těch game center většinou bývá pačinko, což je oficiálně opravdu jako gamblerství a můžeš tam od 18 let a tam se vlastně vyhrávají takový kuličky, že je to prostě představ si normální hrací automat, kde je taková sexy anime holka a ty vlastně hážeš peníze, oni tam lítají kuličky jako v paintballu, ale tvým úkolem je všechny ty kuličky dostat z toho automatu ven. A sedí tam prostě ty lidi a vedle nich je vždycky úplně brutální věž krabic plný těch kuliček a ty kuličky potom na váhu většinou vyměníš buď za peníze nebo za nějaký věci, který to daný pačinko má. A tomu pačinku úplně nerozumím, jednou jsem to zkusila, prohrála jsem úplně okamžitě všechny peníze a vůbec nevím, jakým způsobem tam ty lidi ty peníze vyhrávají, ale chci zmínit, že vlastně ty game centra i ty pačinka jsou vlastně
jako společností velmi dobře přijímaný, že to není tak, že by si říkali, Ježíš Mare, ten hraje pačinko, to je prostě gambler, a stejně tak jako třeba to funguje u nás v Čechách, protože třeba, já nevím, jestli si to pamatuješ, ale jestli si hrál Pokémony, no, tak si mohl občas vejít do pačinka a hracím automatu a vyhrát peníze. A záleželo, k jakému automatu si tam přišel. A vždycky si tam prostě hodil sásku, třeba, nevím, 100 těch jako penízků pokémoních, a mohl si vyhrát 1000, 2000, nebo si mohlo jako jenom prostě prohrát ty peníze. A záleželo, k jakému tomu automatu si šel. Takže jako i pačinko je vlastně v dětské hře. No takže, počkej, ale řekni mi teda, jako ty mluvíš o hernách, jako by, jo, a zatím vlastně, já když si jako průměrný Evropan, když mu řekneš herna, tak buď si představí jako ty blikající automaty s těma třešněma, jako jak se furt točí. A nebo si představím jako automaty, na kterých si můžu zahrát jako Tekena nebo Street Fightera nebo něco takový ty automaty se hrama. Jakoby. Je to tam nebo to tam není? Protože jako zatím to jako vlastně... Jo, jsou. Jsou to ty právě třeba ty hudební hry nebo tak. A potom tam jsou samozřejmě i koutky, kde je nějaká Hello Kitty hra nebo tak. Ale většinou tam úplně takový ty Tekenový klasický arkády jako Pac-Man nebo tak. Tak to tam úplně moc není. Jsou tam spíš takovýhle jako speciální hry právě typu Hello Kitty, kde k tomu potřebuješ třeba i kartičku, kterou vlastně jakoby máš a potom si ji tam přiložíš a to, na to jsem se tě chtěl zeptat, že jako to jsem právě slyšel o tom, že tam jako člověk, když přijde, tak jako buď může mít jako tu hotovost u sebe a hází to vlastně do těch automatů, a nebo to má všechno uložené na nějaký kartičce svojí, která je vlastně přenosná v rámci všech těch jako automatů. Je to pravda nebo to není pravda? Na půl, protože jasně hotovost, pohoda, a potom můžeš platit lítačkou. Aha. Jakoby, protože v Japonsku nemáš lítačku, jaký známe my, a to, že si koupíš kupon prostě na měsíc nebo na dva, na tři, ale máme prostě pasmo nebo sujka kart a je to tak, že ty si to pasmo nebo to sujku nabiješ na určitej, prostě si tam vložíš prostě, já nevím, 2 kila a potom pípáš a můžeš pípat jak automaty venku s pitím. Přesně tak. No, takže vlastně takhle pípáš všechno možný a můžeš pípat i tohle. A to je i můj oblíbený způsob, protože to tolik nebolí, když tam hodně propípáš. Kolik to stojí vlastně? Když no, jako tam teda jako... jdeš a seš tam celý den, tak kolik ti to stojí? Jako když si chceš vyzkoušet jako víc věcí než jednu? No většinou to stojí 100 jenů jedna hra. Což je 20 korun, dejme tomu. Že 20 za jednu hru, OK. Tak jako dejme tomu, že tam strávím ale jako půl dne. Ale k tomu ještě je to... K tomu ještě to, že třeba, když se budeme bavit o těch chapadlových hrách, což zní v tomhle kontextu japonským dost ano, strašně, ale když se budeme bavit... Ano, to je zajímavé, když to takhle popíšeš, ano, Naomi, pokračuj dál. Když se budeme bavit o tom, jak vyhrát tohle plyšáka třeba, tak můžeš za 100 jenů dát jednu hru, ale můžeš za 500 jenů, což je třeba kilo, mít 6 her. A jakoby na spoustě tady těch automatech to funguje takhle, že máš prostě jakoby zvýhodněnou částku. Best value se tomu částku. Říká v rámci jako lootboxů, který má v normálních jako videohrách. Pokud odjedu, tak odjedu totálně Schwartz, protože bych to tam vykoupil úplně celý. Tam je prostě ta stará japonská babička, která opravdu paří to pačinko. A jdem se ještě vyfotit. Tyhle game centra postupně trošku začínají končit. Když já bych jako přiletěl do Japonska a řekl si, já chci taky do game centra, tak je to jako přístupný i mně.